A i všichni, dneska tady budu natáčet s Elenkou 7 Second Challenge. A tady máme už připravený koště. A v něm máme každá 5 úkolů a bude to fakt výzva, máte se na co těšit. A pravidla jsou v tom, jsou jednoduchá, že je to všechno jenom do 7 sekund. Přesně tak. Tak, kdo začne? Kamenušky. Jo. Kamenušky, papír, teď. Yeah. Takže já začnám. Super, tak se uvidíme. Ahoj. Takže já začínám. Tak je tady už si vytáhně temné koště. Tak jo. Tak jo, začínáme zlehka. Do 7 sekund vypij hrnek vody. To zvládnu. Tak, tak je veru, tady máš hrneček vody. Děkuji. Litr, ty jsi hodná. Já vím. Tak jo, takže zapínáš ty. Tak jo. 3, 2, 1, teď! Takže jsi to nedala, tudu! Ach jo! Tak jo, jdu si losovat ze zázračného košíčku. Tak do 7 sekund otevři vrata. Oh no. Pomsta asi byla sladká. Tak, můžeš. 3, 2, 1, teď. Stav. Já to ani nedala. Jsem zase já, no. Do 7 sekund udělí 3 hvězdy. To nejde, ne? Jde. No, tak bude muset. Tak jo, Veru, jdeme dělat hvězdy. 3, 2, 1, můžeš. Dobrý. Jo. Takže máme tu košíček zase. A desetá. Do 7 sekund doběhni od stromu k vratům. To bude výzva. Vidíte, to strašně dlouhý! Je to výzva. Tak jo, tak se ukáž. 3, 2, 1, teď! Aha. Nevadí. Chudák. No. Jsem tak naštvaný, jsem to nedělal, to bylo tak strašný. Atletka z tebe asi nebude. Já nesnáším běhání. No a teď jsem já. Jsem já. Do 7 sekund sněz 3 piškoty. Nejde. Ne, nejde. Vážně, nejde to. A proč jsem to tam teda dávala? No. Výzva, no. Jdem na to, no. Jdem na to. Můžeš. Jo. 3, 2, 1, teď. Nedala jsi. Můžete aspoň dojít? Jo. Chceš vodu? Tak já to hrozně suchý. Tak jo, tak čau. Tak jo. Tak jo. To jde zase za strašně. To 7 sekund skoč salto na trampolíně. To je výzva, ale já to neumím. No, budeš muset. Tak fajn, tak můžeme začít. 3, 2, 1, teď! No já nevím, jako uznáme jí to.
Napište do komentářů, ale já ji to uznám. Tu košíček. Už zbývají jenom 4. Takže to bude fakt zajímavý. Do 7 sekund vylez na nejvyšší jabloň. No, tak jdeme na to. Na tohle čelení si radši udělám sulík. No, ideální obuv, no. Jako, známe, že jo. Můžem? Mhm. 3, 2, 1, teď. A, všude jsou vysy. Jsem tady. Jo. Dala. Au. Tak jo, můžeme? Takže do 7 sekund vylez na vyšší tyč. Ještě sundá to modrý. Můžeme? Jo. 3, 2, 1, teď. Dala. Super. Naskoč. Jelikož už jsou tam jenom poslední 2 papírky, tak se ještě budu koukat pryč. Do 7 sekund skáč do bazénu. Jo! Asi v oblečení předpokládám. Jo! Super, jdeme na to. Tak ver, jsi připravená? Ne. Takže 3, 2, 1, teď. Jaké máš puty? Tak Veru... Chceš vědět, jaký mám pocity? Jo. Jo? Jo. Myslím, že víš. Jako vodník, viď? Jo. Můžu ždímat úplně všechno, co na sobě mám. I vlasy. Tak jo. Takže zbývá poslední papírek a po mé koupeli to už nebude takovej extrém, asi. Uvidíme. Do 7 sekund řekni vyjmenovaná slova polo. Tak se ukaž. Takže, zapnu stopky. 3, 2, 1, teď. Slyšet ním, blízkat se, polikat, plnou, plývat, likat, co? 3, 2, 1, dělej, 3 sekundy. Lisí, já si to nepamatuju. Vypršel čas. Jak to začíná? Slyšet. Jo, slyšet ním, blízkat no, se, polikat, plnou, smula. Tak, smula, no. Já si myslím, že tuhle challenge jsme si užili i my, ano. I vy. Já si myslím. Doufám, že se vám tuto video líbilo. Já jsem taky mokrá, protože... No však víte. Ale na mě to nemá. Ne. Tak. Ale náhodou se v tom dobře plave, takže jako doporučuju. Tak dobře a ahoj. Ahoj, zase příště. Znova. Stavky 3, 2, 1, teď. Jsi se dala na 6 minut, Veru. Dobrý, jsi to vylosovat. Do 7 Ty budeš mít asi víc nepovedených záběrů než já. A tady něco... Chceš to? Eli, máme natáčet a nedělat blbosti. Tak čau.